i nepřístupný protiva. Švábu, jednou opravdu se vzpomeňte, ty kolika lidem jste ublížil. Se může proměnit. Mám zlavanou nohu. Hned se podívám. V laskavého člověka. Bude naši tyka. Proč to? Komedie, která vám vykouzlí úsměv na tváři. I to svedeme na sebe. Tenhle Bartoš a starý Bartoš nebe a dudy. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.